Na půdě MPO proběhlo vyhlášení výsledku soutěže 5G nejinovátor a mám z toho obrovskou radost, že je tady opravdu vidět ten obrovský potenciál inovací postavených na sítích nové generace. Sítě 5G umožňují rychlejší komunikaci, ale umožňují i, řekl bych, sofistikovanější aplikace pro průmysl, umožňují lépe využívat výhod internetu věcí. Soutěžilo se v obcích, kde se pilotuje 5G, v Jeseníku a v Plzni a v dalších. A bylo zde spousta skvělých projektů, které opravdu ukázaly, že v regionech můžou být skvělé projekty, můžou oživovat ekonomiku, ukazovat nové možnosti a to považuji za skvělé. My se dominantně zabýváme virtuální realitou a 5G je pro nás celá zásadní v tom, že virtuální realita, aby se dala přenést jednoduše do běžného provozu, tak potřebujeme výpočetní výkon. A výpočetní výkon ve světě virtuální reality znamená hodně zařízení, je to všechno složitý a to 5G je pro nás potenciál v tom, že na jednoduchém zařízení dokážeme vyvinout ten vysoký výkon, tím, že dokážeme streamovat. Pro dopravní podnik jsou 5G sítě a přenosy dat velmi důležité, protože těch technologií v našem dopravním podniku je celá řada a 5G nám umožní lépe komunikovat, získávat větší množství informací v kratším čase a zjednoduší nám práci s těmi technologickými novinkami. My jako výzkumná organizace se zabýváme výzkumem a vývojem kovových materiálů jako takových, v podstatě od lehkých slitin, jako jsou hořčíkové slitiny, až třeba po wolframové slitiny, jako těžké kovy. 5G je pro nás velice důležité, protože děláme třeba i mechatronické systémy, vyvíjíme materiálové modely, které se používají k počítačovým simulacím, sbíráme data a děláme prostě nejrůznější služby pro firmy jako výzkumná organizace. Tento ročník je za námi, já vám všem děkuji za účast a doufám, že se sejdeme v nějakém prostředí, ať už tady v Praze, v Plzni nebo v Brně, abychom posoudili další firmy v dalším ročníku. Děkuji.